prosím tě, tadyhle Strejda Hubert nemůže být vedle tety Kateřiny. To se hrozně rychle naléje, začnu být tady postrávat. Já to tady dneska nechci řešit. Dáš ho tamhle dolů vedle táty. Tam bude uklizený a to bude v pohodě. Češi mají třídění v krvi, proto jsme v třídění odpadu jedni z nejlepších na světě. Samo sebou, třiďte odpad.